cestující, milé děti. Ve směru Dejvická na druhou kolej za okamžik přijede souprava mikulášského metra, kterou se můžete dále svést do stanice Hradčanská, kde na vás v nedaleké vozovně Střešovice čeká bohatý mikulášský program, připravený dopravní podnikem hlavního města Prahy. Přejeme vám příjemnou zábavu a hezké prožití dnešního dne. Historická souprava zde jízdu končí. Děkujeme za vaši přízeň a těšíme se na shledanou v novém roce 2015. Upozornění pro cestující. Souprava ve směru Dejvická na druhé koleji.